Ahoj Lenko, do you have a minute? Ahoj, určitě. What does an interpreter's working day look like? Každý den tlumočníka je trochu jiný. Sestává ale vždy v podstatě z tlumočení samotného a z přípravy na tlumočení. Máme program, ve kterém vidíme, na jakém jednání budeme pracovat a kdy a kde se jednání koná. Máme také k dispozici elektronické dokumenty, abychom se mohli předem připravit. To znamená prostudovat si materiály a sestavit si glosáře. Během jednání samotného potom tlumočíme v tlumočnické kabině, odkud nás mohou poslouchat delegáti v sále a někdy díky online přenosu i veřejnost. Pracujeme vždy v týmu, většinou ve trojici, abychom se mohli střídat a navzájem si pomáhat. Proto musím jednání sledovat i ve chvíli, kdy netlumočím přímo já, ale tlumočí některý z kolegů. Celkově je naše práce velmi rozmanitá. Skoro každý den mě čeká jiné téma a jiný typ jednání. Mění se i místo, čas a délka trvání zasedání.